Já vás zdravím z paluby výletní lodi Arnošt z Pardubic, která pluje po řece Labi a která je jedním z netradičních míst celorepublikového dvoudenního happeningu ZUŠ Open, při kterém se prezentují talentovaní umělci z různých oborů. Do letošního ročníku se přihlásilo zatím nejvíc základních uměleckých škol, jejich na 420. V České republice funguje celkem na 500 základních uměleckých škol, do kterých dochází na 250 tisíc žáků. Aktuálně nabízejí 4 základní umělecké obory. Hudební, taneční, výtvarný a literárně dramatický. A sem na palubu lodi Arnošt přijela koncertovat a účinkovat základní umělecká škola Pardubice Polabiny. A se mnou je tu už její zástupkyně, ředitelky Radka Hronová. Dobrý den. Dobrý den. Paní zástupkyně, proč jste si právě vybrali palubu lodi pro vaše vystoupení? My když jsme přemýšleli, čím ozvláštníme letošní ročník našeho skvělého festivalu, napadlo nás, že bychom mohli využít krásného prostředí Pardubické řeky, Pardubické lodi, protože každé město tyhle ty aktivity nemá. Takže proto na jedné lodi a krásně se nám to snoubilo s hlavní myšlenkou tohoto dopoledního projektu, že na jedné lodi je seniorská a mladá generace. Kromě muzikantů jsou tady také malí výtvarníci, je to tak? Ano, je to tak. A jak jsem říkala, základní myšlenkou je spolupráce mezi generacemi, protože společně si tady během té plavby vyrobí seniori i mladí výtvarníci japonského kapra. Já zatím děkuji. A se mnou je to Matěj Klíma. Dobrý den. Dobrý den. Matěj, jaké skladby jste si připravili pro dnešní den, pro dnešní dopoledne a jak to bylo náročné se připravit? No, my jsme si připravili ke 30 skladbám, je to takový myšmaš všeho možného, jsou tam známé věci, dokonce třeba rockové, jako Smoke on the Water, nebo známá klavírní skladba Malý Černoušek a spoustu dalších, hrajeme blues, hrajeme židovské skladby, hrajeme opravdu od všeho něco. A připravit se složité pro nás moc nebylo, asi my těch skladeb opravdu umíme docela dost, takže jediné, co vlastně bylo potřeba, bylo vybrat, jaké skladby dnes zahrajeme. Teď jsme včera odpoledne měli asi hodinu a půl zkoušku, kde jsme se rozhodli, co zahráme, přehráli jsme si to, bylo to připravené. A jak to máte s trémou? Je ještě nějaká? No, přiznám se, že už moc ne. Když jsem začínal, tak docela bývala často, teďka už jenom občas trošku, většinou už moc ne. Já děkuju. A paní zástupkyně, ještě otázka na vás. Co vlastně pro vás, pro vaši základní uměleckou školu znamená ZUŠ Open a účinkování v ní? Tak ZUŠ Open je pro nás velice významnou akcí, protože jsme velmi rádi, že se základní umělecké školy dostanou daleko víc do povědomí veřejnosti, protože máme pocit, že školy našeho typu mají obrovský význam pro vzdělávání dětí, pro jejich využití volného času a domníváme se, že pomocí našeho vzdělávání získají velký obzor dál do svého života. Já děkuji a přeji, ať se vaší základní umělecké škole daří. Děkujeme moc krát. Na celostátní happening v Havířově se připravovalo zhruba 50 tamních žáků a mezi nimi byl také akordeonista Ondřej Šot. Právě jemu nástroj koupili jeho prarodiče. A na základní umělecké škole Bohuslava Martinů s ním natáčela kolegyně Lucie Botorová. Ondřej studuje na střední škole v Havířově obor autotronik. Před 3 lety se po vzoru svého dědečka začal kromě studia věnovat i hudbě. Protože na akordeon hrál i jeho děda, byl tento nástroj jasná volba. Na hodiny akordeonu Ondřej dochází 2x týdně po škole. Další zhruba 4 hodiny pak cvičí ještě doma. Za sebou má několik školních koncertů i vystoupení na vernisážích. Když jsem ve stresu nebo smutný, tak si při hraní můžu prostě odpočinout, uklidnit se a baví mě to. Ve hře na akordeon podporují mladého talenta rodiče i prarodiče. Pokud to jde, nenechají si ujít jediné jeho vystoupení. Co se říká, co Čech tu muzikant, tak vlastně kvůli toho, tak jsem ho chtěla podpořit v nějakém kroužku, aby měl zajímavý kroužek. Jandro, prosím tě, pohlídat si zase ty měchy. Určitě nám to zase párkrát uteklo.
Ondru beru jako toho vzornějšího studenta, do hodin chodí připravený, rád prostě si zahraje a když mu nabídnou nějakou novou skladbu, tak ji rád přijme a učí se něčemu novému. Na přehlídku základních uměleckých škol přihlásil Ondřeje jeho učitel Jakub Prokop, hlavně kvůli trémě, se kterou jeho svěřenec stále bojuje. Pro ty žáky je to nová zkušenost určitě, a než hrát pořád někde na pódium, nebo někteří vůbec nemají nějakou zkušenost s tím hraním, doma si cvičí jenom v pokoji, takhle se můžou dostat do jiného prostředí, úplně netypického. Chtěl bych rozdát s tím radost lidem, proto se snažím i bojovat s tou trémou, díky panu učiteli, a tak hrát hlavně pro zábavu. Do celostátního happeningu základních uměleckých škol se Ondřej zapojil poprvé. Na své vystoupení do Havířovského obchodního domu si připravil 3 skladby od Jana Tyrsena a symfonii s názvem Largo od Antonína Dvořáka. A jak se aktérovi předchozí reportáže, akordeonistovi Ondřeji Šotovi na koncertu v Havířovském obchodním domě dařilo, tak to už ví Lucie Křížková, která se tam vydala. Děti hned ze 2 základních uměleckých škol dostali svůj prostor u eskalátoru ve 2. patře obchodního domu. Dodnes přišel nakupovat, nemohl na ně nenarazit. Na tomto místě je také provizorní galerie, kde si lidé můžou prohlédnout díla těch, kdo studují výtvarný obor. No a kdo měl štěstí, mohl se zaposlouchat do zvuku saxofonu, flétny nebo akordeonu. Ondřej Šot byl mezi tou 30 talentovaných hudebníků, kteří přemohli svou trému a zahrál dnes vše to, co si předsevzal. Já jen dodám, že ještě více hráčů na akordeon, rovnou celý orchestr, uvidí lidé v Hlučíně na Mírovém náměstí, kde se koná vůbec největší společná akce v Moravskoslezském kraji v rámci ZUŠ Open. Koncert akordeonového orchestru Andante ta budou překládat do umělecké znakové řeči, takže bude dokonce pro neslyšící. Hudbou ožilo také Mírové náměstí v Jablonci nad Nisou, kde se představilo hned několik solistů hudebního a tanečního oboru. Akce je zároveň součástí festivalu Jablonecké tóny. A co všechno si mladí umělci připravili, už ví kolegyně Julie Šípová. Dobrý den, tady v Jablonci nad Nisou vystoupila kapela Jazzed, kterou můžete slyšet právě za mnou. Kromě jazzových skladeb hrajou i skladby z prvky roku. Z bubeníků potom vystoupila kapela Junior Battery pod vedením Jaromíra Hlobila. Vrcholem programu je kapela Nautika, ty spolu spolupracují už více než 10 let a vydali 3 vlastní alba. Velmi úspěšní byli také na celostátních hudebních soutěžích. Pěvecké sbory vystoupily také v místním kostele svaté Anny. A já ještě dodám, že v Libereckém kraji hudebníci vystoupí také v Tanvaldě, Jilemnici a nebo Žandovu. A ve vysílání teď vítám hlavní koordinátorku akce Irenu Pol Houkalovou. Dobrý den. Dobrý den. Řekněte, jaké je hlavní poslání happeningu ZUŠ Open? Čím má veřejnost upoutat? Tak hlavním posláním happeningu ZUŠ Open je upozornění na jedinečné kvality, na pestrost a sílu základních uměleckých škol. Přehlídka jejich umění, prezentace jejich práce veřejnosti má poukázat na to, že se skutečně jedná o unikátní systém, na který musíme být nebo měli bychom být náležitě hrdí a který si zasluhuje náležitý respekt a podporu ze strany zřizovatelů, ze strany veřejnosti. Letošní 3. ročník je poprvé rozdělený do 2 dnů, to znamená, že pokračuje i dnes. Na co se tedy můžou návštěvníci sobotního programu těšit? Kam byste je pozvala? Tak dneska je Den dětí a k naší velké radosti se jeho oslava děje uměním vlastně v každém regionu. Nedaleko odsud ve Valčtenské zahradě probíhá největší setkání ZUŠ Open, na kterém se účastní žáci ze všech krajů České republiky a dnešní program je vytvořen prostřednictvím 850 malých účinkujících, takže Pražáci nechtě zavítají do Valčtenské zahrady. Večer se bude dít krásný slavnostní koncert pod patronat režisérky Alice Nelis, který vyvrcholí společným vystoupením pěveckých sborů z celé republiky a se symfonickým orchestrem ze ZUŠ Kroměříž. Děti předvedou 4 písně z krásného filmu Slavíci v kleci. Ale
takováto oslava se dnes děje na mnoha jiných místech, nedaleko Hradce Králové, na krásném poutním místě v Neratově vrcholí celý den nabitý doslova uměním a večer bude sloužena poutní mše svatá za živého doprovodu malých hudebníků a den vyvrcholí společným koncertem žáků z Královéhradeckého a Pardubického kraje. Velká oslava se koná na zámku v Litni, kde se setkávají žáci středočeských základních uměleckých škol. Olomouc dnes slaví svátkem písní. V Hlučině se můžeme oddávat srdeční záležitosti, jak si nazvali Zušky Moravskoslezského kraje svoje společné setkání. Takže ještě nechť diváci se podívají na naše webové stránky www.zusopen.cz a podívají se, co se děje v jejich městech. Říká Irena Pol-Houkalová, hlavní koordinátorka akce ZUŠ Open. Já vám děkuji za rozhovor a přeji vám, ať se i nadále této veřejné prezentaci malých umělců daří. Naschledanou. Moc krát děkujeme, naschledanou. Operní pěvkyně Magdalena Kožená, respektive její nadační fond, patří, jak už jsme říkali, k ZUŠ Open od samého počátku. Včera zahájila v Mlýnské kolonádě v Karlových Varech koncert tamních umělců a našemu štábu řekla, v čem vidí největší problém v tuzemském základním vzdělávání malých umělců. Já vlastně problém žádný nevidím. Založila jsem nadační fond právě proto, abych ukázala, co tady máme za obrovský luxus. A samozřejmě chtěla bych, aby se tento systém školní, který tady máme, nadále vyvíjel, aby vlastně třeba v budoucnosti nedošlo k tomu, že by nějakým způsobem zanikl. Chtěli bychom, aby vlastně se do něho vnášeli nové nápady, chtěli bychom přivést nové učitele, chtěli bychom, aby Zušky hodně spolupracovaly, protože vlastně mají podobný program a jsou skoro na každém malém českém městě, takže vlastně jejich propojení vlastně i dohromady s veřejností určitě i těm Zuškám přinese spoustu inspirace a uspokojení. Z pardubické výletní lodi Arnošt, respektive z celorepublikového happeningu ZUŠ Open, do něhož se letos zapojilo na 420 základních uměleckých škol. Je to od nás všechno. Přeji vám krásný zbytek dne.